Dámy a pánové, kamarádi vojáci a vy všichni, kteří se dnes chystáte vkročit do osvíceného Slezského lesa. Vít k nám dnes promluví o křehkosti lidského boku, hrdinství, beznaději a smrti. O tom, že tisíce lidských životů se dne 3. července 1866 bylo do země s pohřbenými a že všechno, co zde roste, tak vyrostlo z bolesti. Nejenom z bolesti umírajících, ale i z bolesti těch, kteří se návratu svých milovaných již nikdy nedočkali. Spousta rodin se tak nikdy nedozvěděla, kde jejich milovaní odpočívají a nikdy zde v místech krvavé bitvy nebyli. My to zde pětou zapadle každým rokem napravujeme, čímž ten dávný dluh rovnáme. Tupíme tak ty hrany nepřeboleného bolu, který zde vězí a sálá ze země v podobě obrovské energie, která již napořád zůstane v paměti lesa. A myslím si, že se setkáváme také proto, protože člověk by měl ručit za víc než za svoje blaho a pohodlí. Měl by si uvědomovat svoji vinu a toužit po smíru. V nočním lese dnes pocítíte tisíce očí, které sledují vaše kroky. Uvidíte více než 100 hořících svíček nad hroby jako symbol úcty, vzpomínky a naděje. Uvidíte monumentální pomínky jako modlitbu v kameni. Uvidíte množství prostých křížů. Mnoho vojáků ve Slezském lese je dávno zapomenutých. Jsou zde příslušníci rakouské a pruské armády ve smrti smíření hromadných grobech. Letos uplyne již 136 let od založení komitetu 1866. Tato místa jsou se založením spolku velmi úzce spjatá. Zakladatelem a prvním předsedou se stává Jan Nepomuk Štaňský, účastník prusko-rakouské války, který byl poblíž obce Máslojedy těžce zraněn. V průběhu bitvy na válčném poli ležela spousta mrtvých a zraněných mužů, ale přihodilo se cosi zvláštního, snad zásah osudu. Jistý podporučík Karol Kosak vydává rozkaz mladého těžce zraněného muže odnést do bezpečí královéhradecké pomoci a ošetření, když mu byl v hodině 12 zachráněn život amputací pravé paže. Sám 20letý podporučík Kosak nedlouho potom umírá po převozu z bojiště v Cerekvici nad Bystřicí, kde je pochován. A tak se tedy 22 let po válce v roce 1888 dne 16. listopadu v okolí Slezského lesa koná hon, kterého se účastní bývalý veterán polního tažení Štaňský. Jistá nostalgie a vzpomínky poznamenaného muže a stávající stav památek, na kterých se po letech podepsal plynoucí čas, dala vzniknout myšlence založit spolek, který by o pomníky a hroby pečoval. A tak jsme v tom běhu století prošli velmi složitými zvratky, kdy selhání jedince bylo měrnou jednotkou, z čehož vzešly dvě ideologie morálního úpadku pohrdající historii a člověkem. Morální konec byl haneben nahrazen prázdnotou. Zabíjelo se ve 2 světových válkách, ale vraždilo se i v míru. Po zákazu činnosti je komitét 1866 obnoven v roce 1990 a navazuje na činnost spolku původního. Nyní evidujeme a pečujeme o více než 1300 památek na bojišti z 660. války v České republice. Na bojišti v Hradci Králové je to potom k dnešnímu dni 498 památek a kosti v polích se objevují stále. Zde ve Slezském lese je to potom památek 107. Mluvil jsem o smíření ve smrti. V tom společně s pokorou a odpuštěním spatřují nesmírné ponaučení a naději. Štaňský nás učí nedělat rozdíly v původu, význání a národnosti. Učí nás vidět na prvním místě člověka, který padl ve válce. Tuhenž miloval, byl milován a chtěl žít. Nyní je však součástí země a jeho příběh byl navždy umlčen. Nikdy je jeho jméno vytesáno do kamene, ale i kámen láme čas a nápisy omývá déšť. Někdy leží beze jména v hromadném hrobě pod stromy, které láme vítr. Předávíme si příběh člověka a pokusme se pochopit lidský život jako jedinečné, fenomenální dílo, které musí být zachováno. Všem vám zde, jenž ležíte pod našimi nohami, nech je země odkazet.